Uvařit, povídej. Moje maminka umí... Dej to do ruky. Uvařit. Dobrou... kaši. A jakou? Krupicou, bramborovou, hrachovou, jakou kaši? Nevím. Takže prostě cokoliv je kaši, ale potom i kaši uvaří. Pojď ke mně tady takhle blíž, vem si mikrofon. Víš, co budeš zpívat? Jo. Tak my všichni zatleskáme, bravo, kluci, nerušej. Nech to, pusto, neruši tady slečnu Karolinku. Dámy a pánové, to není zmrzlina, prosím, já dámy a pánové, bude zpívat slečna Karolinka. Možná o ní uslyšíme, možná za nějakou chvíli. Karolinko, můžeš. Mamma mia. Mamma mia. Mamma. Mamma mia. Mamma. Mamma mia. Mamma. Mamma mia. Mamma mia. Mamma. Mamma mia. Mamma. Mamma mia. Já bych to přeložil, zpívala maminka je moje, mama mia, mia a nejlepší a nejkrásnější maminka. Zatleskáme Karolince.